Pánové. Dobrý den. Den dobrý. Tak my jsme vlastně už mluvili o tom, že tým Oplu si vedl velmi zdatně. Už taky bylo řečeno, že nemůžeme naznačovat, ale jeli jste hodně dobře. Čas byste možná mohli říct, co by tak lehce napověděl. Víte čas? No, to je teďka pro mě hloupá situace, protože ho nevím, protože jsem byl v tom subtýmu, který dojížděl dřív a kolegové, kteří to doklapli až potom do Motola, tak dojeli samozřejmě o malinko později. Vy ho možná někde máte? A ano, pohotoví moderátoři, jako je Martin a já, máme všecko tady připraveno, takže čas Oplu 75 hodin 57 minut. A ještě jenom malinko opravím, to tady máte určitě správný údaj, nicméně Opel nasadil tentokrát 2 týmy, abychom si pojistili, že aspoň jeden bude tedy úspěšný. A Opel Cosmo byl ten, ve kterém já jsem nestartoval, ten, ale nebudeme předjímat, ten se nakonec zřejmě umístil malinko lépe než náš tým, ale náš jenom o malinko hůře, takže ten náš čas bude, počítám řádově o 2 až 3 hodinky horší než ten, který jsme tady slyšeli, takže to je ten tým, kde já jsem měl tu čest se účastnit a být jeho kapitán. To jsou úžasné časy. Povolili jste se nějaký profíky nebo jedete z řad zaměstnanců? My právě ten můj tým Opel Enjoy, ten byl čistě složen jednoznačně z nadšenců. Byla tam skutečně převážná většina zaměstnanců naší firmy importéra Oplu. Kromě mě tam měl třeba marketingový ředitel, prodejní ředitel plus pár dalších lidí, takže tam rozhodně žádní profíci nebyli. V tom týmu Cosmo, jehož čas tady byl citován, to také nebyli profíci, ale přece jenom byli malinko více namakaní než my. A co pan Pokorný? Zúčastnil se cyklistických závodů? Jistě, již od začátku, Martine, nejste dobře informován, to znamená od začátku už před rokem pan Pokorný pomáhal s přípravou tohohle závodu a trávil svůj čas za volantem, ježděním po všech etapách, ale na kolo doopravdy už nesedl. Chápu, i řidiči jsou důležití v tomhletom závodu. A jak se Opel Handycars angažuje pro osoby s tělesným postižením? Děkuji za tu otázku. Není to pro osoby s tělesným postižením, je to pro všechny osoby se zdravotním postižením, bez rozdílu na jejich druh postižení. Čili zachycuje celé to velké spektrum osob se zdravotním postižením a ke všemu svůj program rozšířil na další skupiny, na pěstounské rodiny a na válečné veterány. A jaký pro ně máte program? Ten program je naprosto komplexní, samozřejmě každého zajímá, kolik dáváme slevu. Ano, dáváme slevu na tento skupinám, na ty vaše vozy. 50%? Ne, 50% nedává nikdo, ale skoro je to zhruba 24% a záleží na konfiguraci toho zvoleného vozu. Čili hýbá se to kolem těch 24%. K tomu patří samozřejmě program financování, program pojištění, servisní služby a hlavně, Martine, to je to důležité, asistenční služby na 6 roku zdarma po celé Evropě. Tak to je úžasný. A zeptám se, další tady mám otázečku, jak vznikla spolupráce vlastně vůbec s Cestou za snem, protože vy nepodporujete jenom tento projekt Cesty za snem, ale i třeba výstup na Sněžku a další projekty, co dělá Cesta za snem, takže jak to vlastně vzniklo? No, to by asi nejlépe uměl odpovědět Héřa, který tato už odpovídal několikrát. Prostě se to sešlo na šťastném místě ve šťastný den. Já jsem začal pracovat se společností Opel s tímto programem, potkal jsem Héřu, Héřa mě říkal o svých zálibách a o svých zámínkách a tak jsme se všichni nasedli na Oplu a pan ředitel tomu dal zelenou. Takže úžasná záležitost, Opel podporuje opravdu vřele. A jak si užili letošní maraton, už tady pan ředitel říkal, nebo chce ještě něco vypíchnout? Třeba kolik jste měli defektů, nebo... Já osobně jsem měl jeden a naštěstí jsme to rychle zvládli. Jinak jenom bych možná potvrdil to, co tady zaznělo před chvílí, že skutečně jaksi role toho týmu šlapajícího je samozřejmě asi důležitá, ale velmi důležitá je právě ta podpůrná role toho podpůrného týmu, všech řidičů a všech lidí, kteří se kolem toho motali, kteří se s námi i podíleli na přípravě právě trasy a celé logistiky toho závodu. Takže určitě to není jenom o tom, že někdo šlapal, ale bylo skutečně třeba mít podporu toho zázemí, mezi jinými samozřejmě i Tondy, ale spousta jiných, kteří se na tom podíleli, takže bych chtěl i tímto jim poděkovat, že se podíleli na těch výsledcích, kterých jsme v konečném důsledku dosáhli. Tak my ještě poděkujeme všem rehabilitačním
zařízením a všem spinálním jednotkám. Vím, že Kladruby postavili svůj tým, Spinálka Motol postavila svůj tým, Hrabině postavila svůj tým, všichni zdárně teda dokončili do cíle. A kdo ještě? Byla tam třeba taky základní škola pro zdravotně tělesně postižené v Liberci. Já jsem strašně rád, že právě tyto skupiny postavili své týmy a ještě z tohohle místa jim chci poděkovat za to, že naprosto perfektně se chopili těch průjezdních etap, připravili pro všechny týmy pohoštění, dokonce i cymbálka někde hrála. Na Slovensku byla velká akce v Národním rehabilitačním centru Kováčova, chci jim z tohohle místa všem poděkovat a samozřejmě našim prodejcům, našim dealerům, kteří s nima v těchto místech spolupracovali. Děkujeme. Tak děkujeme Oplu a budeme se těšit na další spolupráci a na další projekty, protože vždycky, když něco podpoříte, tak to má smysl. Na většině se taky podílím, takže se budu těšit. Takže děkujeme, pánové. Díky taky. A přejdeme na první koncert.